Takže čau lidi, já jsem Typík a vítám vás u prvního let's play na hru Minecraft. Ano, vážně to bude Minecraft. Chci začít novou sérii, protože abych měl rovnou 2 série, ať mě víc sledujete. Tak já nebudu mluvit a můžeme se do toho vrhnout. Single player. Jo, a bude to Typík ET. Jo, takhle. Nastavovat tady nemusíme a dáme create new world. Bude to chvilku trvat, než se nám to načte. Ano, dodám. Tak, ještě se to musím číst. Jaký lagy máme? Čekajte. Tady. Já se kouknu na nastavení, já se to dám tak na 14. Mě neotravuje. Tak. Super. Tak, můžeme. Tak, první jdeme na dřevo samozřejmě. What the fuck? Jaký lagy? Počkejte. Tak jsem zpět a už by to mělo být v pohodě. Jo, už je to v pohodě. Tak, natěžíme si dřevo. Ještě autojump, asi jenom vypnu autojump. Protože já jsem zvyklý, že sám od sebe skáču, takže, nebo jako spíš já jakoby skáču. Protože třeba mě se to jednou baklo, že mi to skočilo a skočil jsem do lávy. Tak uděláme si krafťák. Tak, super, tyčky. Krumpáč. Tak. Těžím si kamínky. Au. Zombíka slyšíme. Slyším. Trošku víc zombíků jako. Kde by mohly být, to jedno. Se budeme zabývat zombákama. Ale Minecraftem. Tak, vykopal jsem to dobře, abych mohl vylízt. Tak, ještě kousek. Tak. Já vždycky koupil 15, protože 15 je moje oblíbené číslo. A vždycky tyhle budou 20-minutový, jako máme vždycky u těch okolo ludka, takže vždycky budou 20-minutový. Tak si uděláme sekerku. A pak uděláme ještě tyčky, uděláme si krumpáč. Jo, meč. Si můžeme klidně udělat. Takhle to dám, tak, ještě takhle, takhle. To je všechno. Kopeme nějaký dřevo ještě. Super. No, už to dělám. Tak jsem si nevšiml, že bych to neměl dělat. Tak, ještě tady mám dřevo. To nám bude zatím stačit. 15. To je moje oblíbené číslo. Tak, dřevo, super. Tak, teď si uděláme, tady vypadá. Ne. Jdeme si nějaký skrýš. Tamhle by to. Tam je dokonce i takový pro mě udělaný už chod. Takové úvody. Tak se mi to bude líbit, tady už udělám takovou jako lávku. Bych nevyšel z baráku, hned spadnu do vody. Trávu. Tady z těch 5 uděláme lávku. Jenom z 5. Tak, takhle takovouhle mini lávičku. Tak, že vykupeme to uhlí. Je tady toho docela dost. Wow. Vážně dost. Ještě jsem zapomněl nalíst nějaký ovečky.
Tam jsou vlci. Ty se mi nelíbí. Protože tady bude málo ovcí. Tady jsou vlci. Neblbý. Krávy. A zase vlci. Počkat, pozor. No tak uhlí necháme uhlím. Nemusíme najít ty ovce, protože to tam hoří. Se láva, vypadá to tak. Tady je láva. Ovce, nice. Kolik jich je? Zrovna 3. Tak 4. Tady říká naběhnu. Bum. Bum. A bum. Bum. Tak, dobrý. 4 ještě nějaký jídlo se najím takhle syrovýho zatím. Máme nějaký pořádný úkol. Nějakou dílu. Nebo říkáte kde? Tak, asi první díl bude jenom ohledání. Protože... ovce už necháme... On spadnul. Tak se uvidíme tady takhle. Au. To bylo... Tady máme i uhlí, tak. Uděláme tady takový přístřešek, jakoby. Tak, už se smívá, vypadá to tak. Je tady jen tma. No, tady budeme už bydlet, takhle. Tak. Že. Tak, super. To je chobotnice. To je nějaký... co dělám? Že to je nějaký zombík třeba, že tam plave. Tak, uděláme si torče. Tady se nám nějak osvětlí. Takhle okolo baráku. Prodloužíme si baráček. Dřevěný kopat tady nebudem. To už tak využijeme na vypalování. Snažím právě dělat všechno rychle, aby aspoň do těch 20 minut něco stihneme. První díl bude spíš udělání domečku a hledání. A nevím, jestli mě pořádně slyšíte. Já se dám ještě tak mikrofon blíž. Jestli mě slyšíte málo, to napište když tak do komentářů. Do komenku. Takže. Teď si uděláme takhle krásně. Jo, mám krásný baráček. Teď si uděláme dveře, nám se nikdo naleze. Tak tady není nikde černý dřevo. Tak, mám baráček, který je skrytej. Orách. Tak, najdeme tam všechno. A teď bychom si mohli vypít ty ovečky, co tady máme. Pečem to asi uhlím normálně, protože v této baráku máme taky uhlí. A já rovnaj ty ovečky, které jsme nezabili. Když jsem říkal, že necháme ovečkama. Že jsme takhle urokli, no oni jsou hned tady, ne, tak nejsou, to bylo jenom bříze. A tady jsou, tak pojďte ovečky. Bum, bum, bum. Pojďte sem, tak. Bum. Poslední. Bum. Protože to mlátím, ale já si musím prostě užít. Mlácení oveček. Tady musím dát bacha na tu roklinku. Tady, vlevo, ode mě. Sugarcane. Lol. Tak, jsem dobrý parkourista. Tak, bychom se mohli jít najíst. Tam také naházím ještě. Ještě postav bychom si mohli udělat rovnou. Když už jsme doma. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Super. Hop, aha. Tak. Šup. Dělám vždycky. A teď tady ještě zasadíme ty sugarcane, který jsem teď vykopal. Tak. A tam jsou ještě ovečky. No, já jsem chtěl jít ještě na tohle uhlí. Máme 10 minut, takže jsme teď v půlce. Kdybyste si nevšimli.
No, úplně v půlce ještě nejsme. Jo, teď už jsme přes půlku. Tak, máme 5 uhlí, takže bychom ještě mohli tady někde, kousek by mohlo být ještě nějaký uhlí třeba. Tamhle by mohlo být uhlí. Konečně na tu rovnou krajinku, jestli tam nebude třeba. A další roklina. Co? Že se nestyděj ty rokliny tady prostě být. Už jsem se řekl, že tady bude další. Koně tady jsou. Zabít nebudu samozřejmě. Co bych to... nice, vesnička tady je, vesnička. Tak se dojdeme, když tak, jestli tam bude kovář, tak tam, tak si vyberem a vezmeme ty věci a možná se ubydlíme ve vesnici. Bude tam jedlo. Jedlo tam je. Tak jo. Tak super, jsou brambůrky, mrkvičky, seníčko, nebo co to je? Bych tam nechtěl. To vypadá divně takhle. Tyhle pece bych si mohl vzít zatím. Šup a šup. Sorry. Tady máme. Nějakou... My už můžeme udělat. Lidi, víte o tom, že teď máme 10, takže teď můžeme už udělat ten portál do endu. Děláš. Jak toho. Takový mini badík, no. Tak se zajdem si domů. Tady jsou sugarcane. Sugarcane si vezmeme a zajdem si domů. Tam se vyprázdníme a budeme hledat ještě nějaký to uhlí. Tamhle železo, to bych si mohl pokopat. Oh shit! Ne, já nemám jídlo. Vrcha domů. Ne. Tulipány. Něm. No tak nic. Něm. Co? Já se prostě netrefím prostě do těch tulipánů. Já za chvilku nebudu moc běhat. To je docela blbý. Shit. Takže to je jenom otázka času, že kdy už nebudu moc běhat. No tak. Sakra. Nemám jídlo, nic. Mám pěkný skin. Novej. Skin to je. Jsem měl ještě jiný, když jsem měl ještě kanál ten Free Games, to se všechno dost... Jestli jste neviděli informačku, tak teď vůbec nebudete vědět, o čem mluvím. Že jsem měl ještě jiný skin na starém kanále Free Games, no, nemůžu to dávat na štěrku, škoda. To by mohli přidat, že bych to mohl prostě, že bychom mohli dávat sugarcane na štěrk prostě. To taky lepší by to bylo prostě. Tak no. Tak jdeme domů. Vyspíme se, uděláme doly a budeme dolbat. Tak. Kdybyste chtěli vědět... Aha, tak to je... blbý nápad, super. Díky. Jsem to mohl zjistit. Super, tak. Tady nám stačí takovýhle malinký baráž, tady někde uděláme. Tady venku uděláme portál do nedru, protože už máme to surovin, se to říkali proce v tom. Kdybyste chtěli sít, tak tady máte. Se můžete obsat. Dlouhé, že? Takže to stopněte. Protože abyste měli hned, víte co, abyste nemuseli dělat diamanty a můžete jít rovnou do nedru. Jako já. Hned mám jedno železo. Pardon, jak mi zaskočil v krku. Oříšek. Žeru oříšky. Ty jo. Jako nejlepší, víte jak je já vám ukážu, jak je nejlepší hantit flint, že takhle. Máte torčku, dáte jít sem a budete pořád klikat nahoru. Aha, tak on to to je nemusím. Takhle pořád. Takhle pořád děláte. Pořád.
A jenom mám prostě, musí padnout ten flint a já už ho mám sice, ale to je jedno. Bum. Tada! Mohu hned portát do Endu. Teda do Nedra, já se to pořád pletu, já nevím proč. Máme i 2 pece. Bum a bum, sorry, tročko. Teď už posunu. Cítím také. Jsem háklivý na to, na rovnost. Takže, teď jdeme udělat doly, tady takhle. Tady si je takhle uděláme. Tak za... To si děláte srandu! Tady budeme mít rovnou přístup jakoby do té naší roklinky, což je dobrý docela aj. Takže... Tak... To mohl dostavit... To mohl dostavit tamhle k té vodě. No a tak to dostavíme k té vodě. A z té vody pak se můžeme spustit vlastně dolů. A ano, slyšeli jste takový divný takový vrzání, protože ona přišla do pokoje máma. Omlouvám se moc. Teď vím, že se smějete určitě. Ale mě to nevadí, já vás aspoň neslyším. Tak, super. A teď vlastně už můžeme jenom udělat toto. Můžeme po té vodě vylít zase nahoru. Tak kopeme si železo, projdeme tady tu roklinku a asi už to ukončíme. Tak ještě toto. A určitě se koukněte na moje video, který jsem před chvilkou vydal. Pardon. Omlouvám se. Počkat, já si udělám takový jednoduchý přístroj, který zastaví vodu. Úplně easy. Tak. No, tak není to úplně jako přístroj, ale... Tak, jednou provždy zastaví vodu. Tak, super. Teď. Já už jsem chtěl vylítnout. V kreativ. Jsem zvyklý na kreativ. Na Craftmany, protože Craftmany je prostě nejlepší server. Určitě se koukněte. Server bude v popisku, jestli chcete. Tak, super. Tak, dojde nahoru. Tak. Super. Tak. Tady sedne na postel. Oh the fuck. Takže doufám, že se vám tento první díl let's playe na Minecraft, pardon, že jsem se úplně zakuckal. A jestli se vám líbil, tak dejte like nebo subscribe, a jestli se vám vůbec nelíbil, tak dejte dislike, a když tak napište do komentů, co mám změnit, nebo jestli mám být hlasitý a tak dále, nebo co se vám líbilo. Takže já se s vámi budu loučit, takže čusák!